něco přímo udělu z něčeho, ne, to je ček. Je ten zopak má češtinu. Hrbneš jedno slovo a myslíš si, že říkáš buď co? Co platí pro vysokorický děj? Říkala. Izochorický. Izochorický, kvůli jsme ještě nedošli nikam jinam. Na úředničky dvojky. No takže tlak je nepřímo uměrný teplotu. Přímo uměrný. Přímo. Tak přímo. Objem je konstantní a tlak je přímo uměrný teplotě. Nepřímo uměrný, jenom termodynamický. To je řečeno česky. A ne to, co ty tady vždycky jako čekáš, že řekneš jedno slovo. Jak to bude vypadat v tom grafu? Máte tři grafy, že ty grafy pro ty děje vypadají stejně, ale jestliže nenapíšete a nekouknete se, co je na osách a nenapíšete správně, kde je jednička a dvojka, tak pak můžou ty tvary těch grafů vypadat stejně. V tomto případě, jestli jste to dělali, tak vám vyšly zase trojúhelník jenom. Akorát, dokonce vám vyšly Magoris s jenem Valnoho. Jednička a dvojka byla posunutá. Tamhle si nebírá nejvící. Ale ne ten trůlený, který vyšel tobě tamhle, protože tam musí vždycky být pravý tunel. A ty se nakreslil TV nějak já. Ty jsi to obrátil, protože ty osy. Takže to je taky další věc. My jsme si to nějak zakreslili, to si všichni, ale jestli se to určitě nasmění, tak je to nesmysl, protože když si obrátíte ty osy, ten popis těch os, tak to zase nebude vycházet tak, jak to má. Takže z jedničky do dvojky jsme řekli, že izochorický děj. A ty, když se podíváš z jedničky do dvojky na tom prvním grafu, máš co? První graf. Jak se napsali test, jo?
která se bude týkat.